Josef Čapkovi. Dva bratři, kteří se svými díly navždy zapsali do dějin české literatury nesmazatelným písmem. Přestože oba byli osobitými umělci, kteří dokázali reagovat na svět kolem sebe neotřelým pohledem, nikdy mezi nimi nevznikala žádná řevnivost anebo hádky. Naopak po celou dobu svých kariér se dokázali navzájem podporovat a doplňovat. Jejich rodinné pouto bylo silnější než touha po slávě a zviditelnění. Pravdou také zůstává, že vedle psaní knížek se jejich cesty poměrně lišily. Zatímco Karel dával přednost psaní divadelních her, Josef se raději věnoval malování, které bylo jeho největší vášní. Snad právě proto žil tak trochu ve stínu slavnějšího bratra, který díky psanému slovu dokázal být aktuálnější. Jejich tatínek Antonín Čapek byl báňským a lázeňským lékařem v Malých Svatoňovicích, který hodně času věnoval veřejné osvětě a zdravému životnímu stylu. Maminka Božena byla dcerou koňského handlíře a mlynáře. Právě ten dlouho jejich sňatku nepřál, protože měl představu, že si jeho dcera vezme někoho takzvaně od fochu, kdo by později převzal jeho živnost a pokračoval v ní. Pár se i přes počáteční problémy nakonec vzal a zabydlel se v domku v Malých Svatoňovicích, kde se jim narodilo jejich první dítě, dcera Helena. 23. března roku 1887 pak na svět přišel Josef a 9. ledna 1890 nejmladší Karel. Ten se okamžitě stal Benjamínkem celé rodiny, což oba starší sourozenci nesnášeli úplně lehce. Krátce po jeho narození se Čapkovi přestěhovali do Úpice, kde se maminka začala věnovat lidové slovesnosti. Umění ji lákalo po celý život. Ilustrovala knížky, malovala a ráda hrála na klavír. Byla to právě ona, kdo ve svých dětech probouzel kreativitu a korigoval jejich umělecké sklony. Otec byl naopak realista, který po většinu svého života nebyl z práce svých synů nijak nadšený. Starší Josef navíc nebyl nijak nadaným studentem. Už v základní škole nepatřil mezi nejlepší žáky a mnohem raději sedával po boku své maminky a maloval. Právě proto nakonec zvolil pro svá studia dvouletou tkalcovskou školu ve Vrchlabí. Poté, co jako dělník nějakou dobu pracoval v místní továrně, se natrvalo přestěhoval do Prahy, kdy se věnoval čistě již kreslení. Vystudoval umělecko-průmyslovou školu a vyrazil na studijní výlet do Paříže. Oproti Josefovi byl Karel mnohem svědomitějším žákem. Nejdříve navštěvoval gymnázium a poté vystudoval estetiku a filozofii na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy v Praze. I jeho lákala cizina a nějaký čas pobýval v Berlíně, než se přestěhoval k bratrovi do Paříže. Právě tam společně napsali svoji první divadelní hru Loupežník, která měla premiéru v roce 1920 v Národním divadle a následně byla i úspěšně sfilmována. O čem to čte? O lásce. O lásce. Jo, jo. Jo, ten můj Hulán. Měl zrovna takový krásný, zlodějský oči, jako on. Na mou duši takový krásný, zlodějský oči. Na to nezapomeň. Ach jo. A já jsem byla taky ráda, když jsem byla taky mladá. A když jsem byla taky mladá, tak jsem měla taky
ráda. Tak, alou, do Hajan, Mimi, honem, honem. Alou, už do Hajan, tak. Po návratu do Čech hrozil oběma umělcům povolávací rozkaz, neboť vypukla první světová válka. Ani jeden z nich nakonec ale nenarukoval. Josefa zachránil jeho slabý zrak a silné brýle, které musel nosit. Karel na tom byl o poznání hůře. Lékaři u něj diagnostikovali v jeho 21 letech takzvanou Bechtěrevovu nemoc. Ta se projevovala chronickými záněty spodních obratlů páteře a ze spisovatele tak pro armádu udělala naprosto nepoužitelného člověka. Onemocnění sebou neneslo jen fyzické omezení, ale hlavně strach matky Boženy o svého syna. Ten nemohl bez jejího svolení téměř nic. Když se pak v divadle zakoukal do půvabné herečky Olgy Šaňflugové, okamžitě byl doma oheň na střeše. Maminka mu vztah nejen zakazovala, ale často se dostávala i do slovní potyčky se samotnou Olgou. Největší problém nastal, když chtěl zamilovaný pár vyrazit na svoji první společnou dovolenou. Matka dostala téměř hysterický záchvat a dospělého syna pustila jen pod podmínkou, že s nimi pojede i jeho sestra Helena. Ta měla spisovatele hlídat, aby se nepokoušel se svojí partnerkou o nějaké zbytečné tělesné zblížení, neboť by to mohlo pošramotit ještě víc jeho zdravotní stav. Helena samozřejmě s párem odjela, ale dovolenou si užívala po svém. Takže Olga se zpátky do Prahy vracela těhotná. Dítě si nakonec nechala vzít, neboť měla strach z toho, jak by ho její budoucí tchýně přijala. Potrat vedl k tomu, že se spisovatel rozhodl Šaňflugovou opustit. Ta se zhroutila a pokusila se o sebevraždu. Na poslední chvíli ji zachránila náhoda, kdy do pokoje vešla její sestra. Pár se nakonec dal znovu dohromady, ale ke svatbě vedla ještě dlouhá a mnoholetá cesta. Nebylo žádným tajemstvím, že Čapkova maminka byla již od dětství tichá a zadumaná. Porod jejího prvního dítěte ji traumatizoval a od té doby trpěla častými depresemi a úzkostnými stavy. Ty se projevovaly převážně v panickém strachu právě o Benjamínka Karla. V okamžiku, kdy musela se svým mužem odjet na Slovensko, kde získal práci, šlo to s jejím zdravím z kopce. Nemožnost vidět své děti z ní udělala neustále plakající uzlíček neštěstí. Aby se svých stavů zbavila, zvyšovala dávky předepsaných léků. No a to se jí nakonec nevyplatilo. V roce 1924 zemřela na předávkování. Olga s Karlem se vzali v roce 1935, tedy 15 let poté, co spisovatel svoji múzu poprvé oslovil na schodech divadla. Jejich manželství bylo spíše souzněním dvou přátel než opravdovým svazkem muže a ženy. On byl tichý, zamlklý a nejraději seděl doma u svého pracovního stolu. Ona naopak milovala všechny radosti života a její postelí prošlo mnoho milenců. Dokonce i její blízké přátelství s hercem Hugo Haasem údajně několikrát překročilo kamarádské hranice. Pro Karla Čapka se výrazným motivem v jeho díle stala první světová válka a její následky na společnost. Ať již se jednalo o hru Matka, Věc Makropulos, anebo román Krakatit, spisovatel vždy varovně zvedal prst nad snadností, s jakou lze manipulovat lidmi. V roce 1937 měla v Národním divadle premiéru jeho hra Bílá nemoc, v níž si hlavní roli zahrál již zmíněný Hugo Haas. Ten ji za pomocí spisovatele adaptoval i do filmu, který se jak pro něj, tak pro Čapka stal vrcholem jejich kariéry. Každý musí pochopit, že našemu národu, který dík našim populačním zákonům roste početně daleko rychleji než ostatní národové, nestačí jeho dosavadní těsné hranice. A proto my jsme v právu žádáme-li více místa, kde by se uživili otcové našich dětí. My jsme v právu žádáme-li pro svůj lid
více prostoru, širší hospodářský rámec, i kdybychom byli nuceni zmocnit se ho na účet národů slabších a upadajících. My jsme v právu. Jsme-li kdykoliv připraveni hodit na váhu dějin výchvět svého národa. Naši velkolepou armádu. Naše nádherné a statečné mládí, které už čeká jen na příležitost, aby na hrotech svých mečů přineslo svému národu nové, větší a širší hranice. Pane Bože, smiluj se, Pane Bože. Mor je to, mor. Žádný mor, malomocenství, bílá nemoc, tomu říkají. To je trest od Pána Boha. To by byl divný Bůh, kdyby trestal chudáky. Ze začátku to máš na kůži, ale až ti to začne žrát uvnitř, jako mě začne... No a s lidí by už mnou na světě. Proto musel přijít ten mor. Žádný mor. Přímo rubis člověče z černá, ale přitom hesí bílý jako křída. Pane Bože, smiluj. Hlaste na patologii číslo 10. Kriste Ježíši, smiluj se. Mlč, kdo to má pořád poslouchat? Prosím, račte. Prosím. Vidíte? Malá bílá skvrna někde na povrchu těla, chladná a naprosto necitlivá. Sestro, podejte mi jehlu. Ránu osudu dostal Karel 30. září roku 1938, kdy byla podepsána Mnichovská dohoda. Sám přiznal, že se mu v ten okamžik jeho dosavadní svět zhroutil a on žije někde, kde není potřeba. Mezi lidmi, kterým nerozumí, jen několik dní před tímhle zklamáním došlo navíc k vytopení jeho letního domku v Staré Huti u Dobříše. I přes nalomené zdraví Karel neváhal a odjel stavení vlastnoručně opravovat. Na několik týdnů se z něj stal robot, který přes týden tvrdě držel v nevytopeném domě a o víkendech jezdil do Prahy pracovat na svých dílech. Jeho zdravotní stav se rapidně zhoršoval. Nejdříve přechodil na chlazení, které se mu před Vánoci vrátilo v plné síle. K němu se přidal ještě zánět ledvin a těžký zápal plic. Lékaři, kteří byli přivoláni na Štědrý den, se snažili jeho bolesti mírnit, ale spisovatel měl plíce plné vody a vlastně se pomalu topil. Naposledy vydechl 25. prosince roku 1938. Bratr Josef, který okamžitě přispěchal na pomoc, údajně nad smrtelnou postelí utrousil následující slova. Tak Karel měl vždycky v životě štěstí. Dovedl i včas zemřít. Už ho nic dobrého nečekalo. Uvidíte, že to za něj já odsedím v koncentráku. Netušil, jak moc jsou jeho slova pravdivá. Zatímco Karel psal jednu divadelní hru a knihu za druhou, Josef se literatuře věnoval spíše okrajově a většinu své energie vložil do malování. Jeho manželkou se po téměř 10 letech známosti stala půvabná Jarmila Pospíšilová. Seznámili se ještě na umělecko-průmyslové škole, kterou ona dělala i přes nesouhlas jejich přísných rodičů. Svatba se konala 3. května roku 1919 v pražském kostele svaté Ludmily a o 4 roky později se jim narodila dcera Alenka.
Právě ta stála za tím, že se Josef začal zaměřovat na tvorbu pro děti, z níž se nejslavnější stala jeho knížka Povídání o pejskovi a kočičce. Uděláme si k svátku a narozeninám dort. Tak jsem dostal náramnou chuť, povídá pejsek, na opravdický dort. Ale musel by být opravdický, povídám. Taky jsem dostala chuť na opravdický dort, řekla kočička. Jenomže nevím, jak se takový pravý dort dělá. Ne, to nic není, povídá pejsek. To je lehké, to já vím, jak se takový pravý dort dělá. To se do takového dortu dá všecko, co je k jídlu nejlepší. Všecko, co nejraději jíš, a pak je ten dort taky nejlepší. Když tam dáš takových nejlepších jídel 5, tak je 5krát dobrý. To je pravda, řekla kočička. Uděláme si takový nejlepší dort. Pejsek a kočička si vzali zástěry a pustili se do vaření. Vzali mouku a mlíčko a vajíčko a míchali to všechno dohromady. Dort musí být sladký, řekla kočička a nasypala do toho cukr. A trochu slaný taky, řekl pejsek a dal tam sůl. Mně se zdá, že je málo mastný, řekla kočička. Musíme tam dát několik špekových kůží. Ale měla by tam jistě také přijít okurka. A dala tam okurku. Tak a teď několik buštů hodně pepřovatých. To je něco pro mne, řekl pejsek. A dal tam několik buštů. A teď to hlavní, povídala kočička. Přece šlehanou smetanu tam musíme dát. Dali tam plný hrnec šlehané smetany. A trochu cibule, řekl pejsek a dal tam cibuli. A čokoládu, řekla kočička a přidali do toho čokoládu. A omáčku, napadlo pejskovi, i dali tam omáčku. Tak do toho svého dortu dávali a míchali všechno možné. A teď to dáme péci. Dali dort péci a těšili se na to, až bude upečený. Kouřilo se z toho, bublalo to, prskalo a syčelo, škvířilo se to, syčelo to a šla z toho pára. Smažilo se to a připalovalo, kypělo to a přetékalo a čmoudilo to, jako kdyby se staré hadry pálily. Když se jim dort zdál dost upečený, dali ho před dveře, aby vychladl. Ale zatím šel kolem toho dortu jeden zlý pes. A jak ten dort vychládal, zavonělo mu to do nosu všelijak. Ha, ha, haf, pomyslel si ten zlý pes. Tady to nějak voní, to bude asi něco na můj zub. Čichal, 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 až se toho pejskova a kočiči na dortu dočichal. Ha, ha, řekl, když se toho dortu dočichal. Tady to je, to si dám. A tak se ten zlý pes pustil do toho dortu. Hltal a hltal, až mu v očích slzy stály, jak byl ten dort uvnitř ještě horký. Hltal, až se přitom několikrát zakuckal. Hltal a hltal, až ho celý dohltal. Pak na to vypil ještě celou konev vody a odvalil se pryč. V okamžiku, kdy se dostal k moci Adolf Hitler, vydal Čapek několik novinových článků a zároveň satirických kreseb, které se nacistům příliš nelíbily. Josef se tak dostal na seznam nežádoucích lidí, které je potřeba co nejdříve odstranit z veřejného života.
V rámci akce Albrecht 1 byl 1. září roku 1939 zatčen gestapem a odvezen do koncentračního tábora. A jak sám předvídal, na stejném seznamu bylo i jméno jeho bratra Karla. Manželka Jarmila okamžitě spustila ohromnou záchrannou akci a opravdu věnovala každý den tomu, aby svoji lásku osvobodila ze spáru nacistů. Pravidelně psala na gestapo a tím, že její muž je nemocný a nemá šanci ve vězeňských podmínkách přežít, slibovala, že se vzdá své umělecké činnosti, nebude publikovat, stáhne se definitivně do ústraní. Na její žádost však dlouho nepřicházela žádná odpověď. V zoufalství navštívila i státního prezidenta Emila Háchu, který jí přislíbil, že se za Josefa přimluví. Ten si na přátelskou návštěvu do Lán nechal pozvat tehdejšího říšského protektora Konstantina von Neurata a skutečně nadhodil téma zadrženého malíře. Po 2 měsících mu však přišel oficiální dopis, že není v zájmu německé říše pustit kontroverzního Čapka na svobodu. Jarmila ještě několikrát napsala Heinrichovi Himmlerovi a dokonce samotnému Adolfu Hitlerovi. Odpověď ale byla pokaždé stejná. Buď žádná nepřišla, anebo byla zamítavá. Josef Čapek prožil celou druhou světovou válku v koncentračních táborech. Nejdříve byl uvězněný v Dachau, později v Buchenwaldu a Sachsenhausenu. A nacisté se okamžitě všimli jeho malířského nadání a tak výměnou za barvy maloval jejich ozdobné rodokmeny. Ve volných chvílích se pak věnoval psaní básní, které se díky mnohým opisům dostaly po válce k vydavatelům. 25. února roku 1945 byl převezený do koncentráku v Bergen-Belsenu. Němečtí důstojníci byli již nervózní z nepříznivých zpráv z bojiště a pomalu se chystali na okamžik, kdy bude vhodné nenápadně vyklidit pozice. O to drsněji a bezohledněji se chovali ke všem vězňům. V táboře navíc propukla epidemie skvrnitého tyfu, která se nekompromisně šířila. Dozorci se ještě nějakou chvíli snažili zamezit jeho šíření, ale nakonec vše vzdali. Oblékli si šaty civilistů a z vymírajícího tábora utekli. Když ho poté osvobodila americká armáda, našla jen tisíce mrtvých rozkládajících se lidských těl. A jedno z nich patřilo i Josefu Čapkovi. Jeho manželka společně se svým kamarádem a právníkem Rudolfem Margoliusem po skončení války okamžitě odcestovali do Bergen-Belsenu, aby se pokusili najít Josefovi ostatky. To bylo ale v záplavě těl naprosto nemožné. Podle některých pamětníků byl malíř a spisovatel naposledy živý spatřen 14. dubna téhož roku. Mnoho odborníků se často pozastavovalo nad tím, proč vlastně gestapo nechtělo člověka, který se v posledních letech svého života věnoval hlavně dětské tvorbě, propustit na svobodu. Někteří se domnívají, že nad ním visel stín jeho bratra, který Němcům vadil mnohem víc. Jakmile tedy viděli na papírech stejné jméno, automaticky odmítali jakoukoliv úlevu, anebo dokonce možné osvobození. Bratři Čapkové patřili mezi naše nejvýznamnější postavy kulturního prvorepublikového života a dokázali za sebou zanechat nadčasová díla, která oslovují stále nové generace čtenářů a diváků. I dnes po téměř 100 letech se rozzáří dětské oči u povídání o pejskovi a kočičce a člověku zatrne, když se usadí v přítmí divadelního sálu a nechá na sebe působit sílu bílé nemoci. Bohužel, životy obou talentovaných umělců ukončil nekompromisním způsobem osud, který jim nedopřál více času. Ale možná, že právě proto působí jejich díla mnohem silnějším dojmem.